Krásný sobotní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 4. srpna 2012. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Tady ve studiu Saska máme vše připravené a můžeme začít losovat. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 14. 26. 32. 10. 27 12 a 6. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. 2. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 6, 10, 12, 14, 26, 27 a 32. Ze druhého osudí číslo 2. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že nejvyšší výhra je ve třetím pořadí více jak 170 tisíc korun. A v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 162 milionů 200 tisíc korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit.